Víte, já se odešlu vyjádřit, dneska se podívám na Alley Cat komik, je to celý, je to nějakou živýba komik, je to komiks, takže jdeme na to. Ahoj. Kolik si dože XX? Může se dostavit. Co je pohodě, etiky? Wow, ono to zní jako jinak. Prostě doma jí bál. Wow. Oh můj bože, majet. Jako bajet, je to i to skvělá. Spasu.
Co si děláš z ráje? Já se živím hned ve učníku. A to tam třeba je jakoby Aiden iQuest. To říkají, mají takhle tato. Tak jo, já už to vidím, bože, co se to už vidí, jo. Co se o to chtěl se podívat. Stankama. Ty vlastně nejde já to. Oni ti to už mluvit. Je to potom skvělý den. Možná se říct, že to je uslát své. Možná, ale... Když se kdo zachrání. Ne, když se si to... Víš, že jsem pořád. Já.
Ach ja, nee, na. Oh, shit. Ich hab's nicht. Jo, snachou. Пойду шуи, да? Ich sei akkurat. Hey, komm mal schie. Die sind jetzt gut durchgekommen. Daniel, fuck me. Ja, was? Wie das geht, muss ich das so schön durchkommen? Und auch sie, muss ich auch so ausstoßen. Fickle, ja. Ich bin da wieder. Ich bin da fickle.
A vrátím se zpět. Duty Kals, gam duty, yes, náš krá gam duty, slyší. Ne. Prostě jíst. A zpíč. Yes! Jo, jak by to bylo, já už chápu. Again. Oh, yes! Yes, she told me! I can't. I can't. A tím to končí. Yeah. Konečně, já nevím, kolik je vůbec hodin. Jo, já se řekl, já to dělám. Don't cry, baby, it's all okay tomorrow.